Tak my gratulujeme domácím k vítězství. Z našeho pohledu ten zápas byl vyrovnaný, jsme byli rovnocenným soupeřem do stavu 4-2. V momentě, kdy se domácím podařilo dát pátou branku, tak už ovládli to utkání, třetí třetinu si pohlídali, přestože my jsme to trošku zdramatizovali, ale spíš to bylo jenom drama a ten osud zápasu byl v rukách domácích. Tak my jsme viděli, že nás čeká těžký soupeř a že ten zápas bude velmi těžký, to se potvrdilo. Že Přerov nám vzal spoustu sil, než jsme rozjezdili nohy. Hlavně těch prvních 10 minut jsme byli takový nervózní po těch dvou prohrách a Litoměřice byly lepší. Pak se ta hra srovnala a bylo to o těch gólech za stavu 2-2, že se nám podařili dát dva góly a pak, jak jsme přidali pátý, tak sice, jak říká kolega, jsme to relativně měli pod kontrolou, ale bohužel dokážeme pořád ještě vytvořit někdy takové věci, že soupeře vrátíme do utkání a nakonec jsme rádi za tu branku do prázdné, co dal Seb Gorčík, protože kdo ví, jak by to taky všechno mohlo ještě dopadnout.